Hypoalergenní granule neboli krmivo znamená to, že eliminuje neboli snižuje alergickou reakci v organismu jedince. Hypoalergenní granule musí obsahovat vyvážený podíl nejlépe jednoho, maximálně dvou druhů živočišné bílkoviny, která nevyvolává senzitivní neboli alergickou reakci v těle psa kočky. Na naší klinice používáme převážně na hypoalergenní obtíže u psů krmiva Petcool.